A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martin Dejdar. Martina Dejdara jistě nemusím nikomu představovat, ale na druhou stranu, já než si přišel, tak jsem si říkal, že se tak podívám, co je u tebe novýho. A kromě toho, že pořád hraješ v divadle, pořád hraješ v televizi, v divadle hraješ pořád v Ypsilonce dokonce. Pořád, letos mám Kristova léta s Ypsilonkou, 33 sezon. To je neuvěřitelné. Ano, také se divím. To je neuvěřitelné. A ty si představ, že 33 let sedím vedle Lábuse. To je v podstatě 66 let. A Lábus má výhodu, že nestárne, protože takhle vypadá od narození. Ano, přesně tak. Ano. Čili dneska už to začíná člověka deprimovat, proč vypadá tak mladě, že? No přesně. No ale 33 let je neuvěřitelný, no ale repertoár, co hraješ nejdýl tam? Nejdýl hraju, člověče, asi Svatou rodinu. Jo. Představení Svatá rodina, to no, bude nejdelší, to bude takových 10-12 let. Jo. Ještě jsme neměli derniéru Prahy Stověžatý, i už jsme už ji dlouho nehráli a to bude tak 20 let. Ale nejdýl, co se tam hraje, v tom teda nejsem, je myslím Prodaná nevěsta. To je takových 25 možná. No to jsou šílené, ale jako je to obdivuhodný a je to na druhou stranu krásný. No, ale nevím, jestli lidi vědí, to se mě zdá zajímavý. Ty jsi žil vlastně nějakou dobu na střídačku v Česku a v Americe. No já ne, rodina. Rodina, no ale tak ty si přelítával tam a zpátky, ne? No. Že jo? Ano, ano. No to už jenom, když jsem slyšel, tak ta představa toho přelítávání třeba. No jak často jsi tam lítal? No to co pak to, ale víš co, horší je to ještě o to, že já jako několik mých kolegů, třeba Karel Šíp, a od Jirky Labuse úplně opak, já mám fobii z lítání. No. Jo. A to je to nejhorší. Já vím, ale... Jo, takže já byl jednou za měsíc třeba... Jednou měsíčně, podle toho, jak to bylo naplánované a jak jsem mohl, kvůli taky práci, protože kdybych nepracoval, tak by tam nebyli. Ano. Že jo, tak... ne, to je zvláštní, na to jsem myslel, že člověk je tady, pracuje, oni jsou tam a představuji si, že volají, říkají, pracuješ dobrý, tak dělej dál. A pak, když je chci vidět, tak a to si lítal na Floridu nebo? Na Floridu, ano. No tak to ještě o trošku díl to trvá, ne? Nejrychlejší spojení bylo nějak z Prahy až do té Tampy nějakých 13 hodin. Tak to nebylo tak strašný. Ježišmarja. No, to bylo nejrychlejší. No to je ale strašný. No, člověče, dá se na to nějak prostě zvyknout, jo. Ale jsou takový momenty, když jsem si říkal, už je to v pohodě, už se nebojím, jo, a pak tam třeba začnou, víš, najednou pobíhat ty lidi a no, chviličku počkejte a přijde frajer s vrtákem, jo, pak máme nějaký problém s papírama, pak přijde druhý s vrtačkou dopředu, tak to už jako zase jsem zase nervózní. No, ale i ty hodiny tam. No, jako myslíš... Ten čas. No, ten čas je strašný. To je něco strašného. Já se teda přiznám, že já jsem dlouho... A teď ty žrádílka umělý, tyhle ty, co dávají. Já nemůžu jíst. Jak to? No, protože jsem v takovém stresu. Jo, ty seš tak vystresovaný, že nemůžu jíst. Tak vystresovaný, že nemůžu jíst. A co to dá? To je o to obdivuhodnější, co ty si pro rodinu udělal. No, a počkej. Kromě toho všeho. Jsi se vlastně oddělal pro rodinu. Ano, jasně. Prostě úžasná dieta. No. Ale nejhorší na tom je, že on nefunguje ani ten alkohol. Jo, ty jsi měl jako pomůcku. No samozřejmě, jak jsi vystresovaný, tak čím víc toho vypiješ, tím jsi střízlivější v podstatě, ale hlavně si jako víc nastražený na ty momenty, co se děje. A já potom, když se něco děje, což se mi děje skoro po každý, protože ano. To samozřejmě souvisí, a začne se to prostě letadlo houpat, mlátí to, tím jsou ty turbulence, tak já si říkám, vidíš, a už je to tady. Už je to ono, tady. Neměl jsem, a jsem v klidu, ale úplně jediný v tom letadle jsem v klidu. Já to viděl, to padne prostě, to jde dolů. Dalšího panáka klidně úplně, jo, můžu. A pak to udělá, a letí to rovně a už zase, pum, můžete se odpoutat a já. To něco se stane, tyhle, to se něco stane. Úplně všechno opačně. Jako. No tak já ne, že bych byl nějaký fanda na lítání, to teda nemůžu říct, ale já mám to, že když se někdo vedle mě bojí, tak mě to přejde. Čili mě stačí letět s tebou a jsem úplně klidný. To má Pavel Nový, ten vedle mě lítá strašně rád, protože navíc říká, že má dvojitou porci, protože já nejím. Tak říká, dejte mi vedle Dejdara, on jíst nebude. Tak já, to jídlo, já ho nebudu, jen si to dej, takže jako mě mají v tomhle tom rádi. Pamatuju si, asi před 10 lety jsme letěli tam se synama, se všema rodinama na dovolenou a začaly hrozný turbulence a já jsem seděl, turbulence, to je vždycky nepříjemný, a ty synové seděli a jak to naskakovalo, tak na mě udělali jenom...
s tím jako? Uděláš? Jako. Tati! Co s tím to? Skáče to! A já jsem si říkal, pšš, plachtíme dál. Jako. Hele, ale já měl jednou strašlivou vlastně příhodu, to bylo ještě pochopitelně před 11. zářím. Kdy jsem jakoby... kam jdeš? Já ti jedu pro pití. Jo, pro pití. Kdy se ještě mohlo, nebo nebylo tak obtížné dostat se do té pilotní kabiny. Ano, ano, ano. A takže já jsem tehdy letěl do New Yorku a letěl jsem ČSA výhradně, protože tam jsem jako spoléhal na to, že zneužiju ten známý ksicht. Ano, ano, a vždy... že tam je šance se domluvit. Ano, tak. Přesně tak. A vždycky jsem se s tou letuškou, je, pane Jardo, pojďte si sednout tohle. A já si vždycky vymýšlel a říkal jsem, helejte, já jsem ještě nikdy, ale jak Pinokiovi mi vyrost ten frňák, víš? Nikdy to jsem nevím, nebyl... co bych dělal já. To je ten případ, kdyby jsme spolu nemohli letět. A že bych jako do té pilotní kabiny, jenomže já právě předtím ještě jsem se nadopoval nějakýma práškama. Abych jako se sklidnil, jo. No a tak jsme odletěli do toho New Yorku. Moje žena se mnou 2 dny nemluvila. Mně to bylo divný. A pak jsme šli někam, kde jakože si vemu kameru a budu natáčet. A říkám, Hergot, já mám nějak málo místa na té kazetě, tak jsem to přetočil. Já měl 2,5 hodiny záznamu z pilotní kabiny. Mm-hmm. O tom vůbec nevím. A teď oni mě tam nechali sednout, komu to letělo samo, že jo? Ano. A teď jenom za zádama jsem to viděl. Já sedím a jim řídím letadlo. A za mnou takový schovývavý v obličeje, jako jestli a už mě mají vzít. Nebo jako debílek je spokojený. No. A teď letím a to letí hezky. No hele, nejhorší bylo, že my jsme se vraceli s tou samou posádkou. Ježiši. Že to bylo po týdnu a oni tam týden zůstávají a pak... A oni, jen jsme vcházeli, on říká, a ta letuška, je, pane Dýdar, bude veselo. A moje paní jenom, nebude. Nepustila mě ze sedadla, no tyjo. No ale tak ty jsi byl vždycky takový podnikavec, taky jednak ten film, ten jako v podnikání asi není věcí, na kterou bys tak rád vzpomínal. Rozhodně ne. Ten jsi si rozplácel. Jo. Ale pak jsem koukal, že jednou a nedávno podruhý, že jsi vyráběl parfém, nebo děláš parfém? Mm-hmm. Jo. No. Prosím tě, to mě zaujalo. A jako ty rozhoduješ, jakou to bude mít vůni? Víš co, to má takovou historii. Za mnou přišli kolegové nebo kamarádi, s kterýma jsem něco dělal, že jako jestli by parfém. A já jsem si vzpomněl na to, že už někteří kolegové ze showbiznisu takový jako pokusy měli a nikdy to nedopadlo moc dobře. A já jsem jim říkal, helejte, ne, v žádném případě nejdu do toho nic. Tak zase za 14 dní, ale jako a pojď a to. A vzhledem k tomu, že jsem lítal do té Ameriky v tu dobu, tak jsem měl vyhlídnutý takový parfém jedné značky, který se nedal nikde koupit, jenom v obchodech s jejich oblečením. Aha. Jo, ani žádný free shopy a nic. A byl tak velmi výrazný. A pak, když za mnou zase přišli až po třetí, tak říkal, hele, dobře, když to bude vonět jako tohleto, tak já do toho jdu. No, oni asi za měsíc přišli a přinesli a ono to opravdu vonilo, úplně stejně. Uvažuješ ještě o nějaký další podnikatelské aktivitě, že jsi to vždycky měl, víš, tady ten film si produkoval sám, pak bylo tohle to dvakrát, tak máš ještě něco vytipovaného? No, já to mám vytipovaného spoustu, jo. Akorát doma už nechtějí. Doma už mají dost. Doma už říkají už tak. No a pak mě zaujalo, jak tě tebe vykradli, oni ti ukradli nějaký dresy z auta a pak tě volali, což mě taky fascinovalo. No. Že tě kontaktovali ty zloději. Mm-hmm. A jak tě kontaktovali, oni tě jako zavolali? Nebo... Prosím tě, přes nějakého jako prostředníka, jak to bylo, to nevím. Takhle, ale... nevím, jestli oni ti ukradli dresy z auta nebo... No, to bylo jako... těsně před mistrovstvím světa, je to ve Francii to bylo, mistrovství světa ve Francii v hokeji, tak jsem právě, že tam pojedu, ano. Tak jsem si vzal ty dresy, dal jsem je do auta, že ráno letíme, což nikdo nemohl vědět vůbec. No. To prostě jsem vzal, dal jsem si je do toho, že si je ráno vezmu a poletím s tím dresem jako na mistrovství světa. No ráno přijdu k autu, tam díra prostě ve okně, všechno vybraný. No tak mě to tak nějak jako nahnětlo. No. A poprvé jsem využil sociální sítě, takže jsem to napsal na ten Facebook, ano. Že se mi tohle to jako stalo a to odletěl jsem do té Francie, ale netušil jsem vůbec, že to někdo je, jako bude číst to. A teď tam jdeme, já měl jiný dres a jdeme tam a spousta těch českých fanoušků a teď jdeme, co dres?
A já vůbec, mám, dobrý to. No ten váš, jako to, no, říkám, mám. Vůbec mě to nerocvaklo. Pak jsem se dozvěděl, že se to dostalo snad skoro k milionu lidí, což mě úplně fascinovalo. Tak funguje. A po... mě to překvapilo. A potom někdy, to bylo v červenci, už o prázdninách, najednou právě jako telefon, který neznám, neměl jsem to, tak to zvednu. A pane Dan, myslím, víme, kde jsou ty vaše drezy. Ale prostě, co to bylo za drezy? To byly tvoje drezy na hokej? To byl, jeden dres byl hokejovej, ten jsem měl ještě právě z 22 let staré události ze Staroměstského náměstí, když přiletěli kluci z Nagána. Jo, z Nagána. A já jsem tam 12 hodin držel ten dav prostě, než přijedou. Jo, jsem dostal dres. Aha. Jo. A měl jsem ho tam všechny podepsaný a tohle fleky od šampaňského všude a tohle. Aha. Takže rarita docela. No, rarita. No a tenhle ten člověk mi zavolal. Máme, víme, kde je ten dres? V nějaký zastavárně někde za Prahou. Že ty tam je, že by to jako za 2000 mohli přivíst. Tak jsem ve mě pouchli saze a řekl jsem, ať se ho klidně nechají, že prostě si ty věci kupovat zpátky nebudu. A že jestli z toho mají radost, tak ať je si ji užijou, ale že jako určitě jim to dlouho nevydrží. Nic, zase 14 dní uběhlo. Úplně jiný člověk byl, pardon, jsme od nich ty drzy vzali. A my vám je teda přivezem a nic za to nechcem. Říkám, fajn kluci, super, to jste bezvadný. Tak jsme se sešli někde na Hradčanský, jo. A oni přivezli, to tam byly asi dva ty drezy, ještě byl jiný. Přivezli, říkám, pane Dan, a to máte. A vrátili ti to? Vrátili mi to. A já říkám, chlapi, to je super, jste hrozně hodný, pojďte. Tak jako, protože to sdílela hromada lidí, to viděla, tak já to teď vyfotím to, dám to na to, vyfotíme se spolu. Ne, to my nechceme, my o tohle nestojíme. Ne, opravdu. Jsme populární, jo, hele. My ani nic za to nechceme a fotit taky ne. Tady to mít na sklenou. Ale ty vůbec organizuješ hokej přece? Ano. Že, ten hokejový mužstvo, jak se to jmenuje? HC Olymp Praha. A máme letos výročí 15 let už. A ty bruslíš taky dobře, vy? No, bruslíval jsem, teď už je to čím dál tím horší, si... ale furt jako to... No, ale furt to pokoušíš. Jo, pořád, každý týden. Opravdu? No, každý, teď... I teďko, jako v létě třeba? Teďko v létě. Jistě. I v létě. No, jako léto, myslím, když bude léto. Divil by ses. I na Floridě se bruslí. Pořád, nonstop, celý rok. No, že se bruslí tém, ale ty takhle chodíš skutečně pravidelně. No každý týden teď jdeme v sobotu do Studenky, máme zápas. Jo. A to je vlastně charita taková, ne? Je to charita, vždycky vyděláváme jako na teď pracujeme pro Kapku naděje, už 3 roky. Já vím, že ty jsi byl hokejový, vždycky takhle posledný, no a tak prosím tě, ono toho máš trošku hodně, ne? Je to hodně, ale mě to baví. To ty rád. Mm. Jo? Mm. No tak je druhá pravda, že když se ti daří, proč bys to nedělal hodně? Tak přejeme ti, aby ti to vydrželo. Já moc děkuju. Martin Nejdár. Děkuju.